Tihleti lidé jako největší odpůrci zbraní byli vlastně pro nás darem. My bychom totiž byli hrozně neradi, kdyby na místě odpůrců zbraní byl někdo erudovaný, sympatický, znalý. A úrazů je kolik? Pamatujete si, kolik jako smrtelných úrazů zbraní? Kolik? Já jim budu platit, když oni budou cvičit. Prostě. No a hodně jsem je zklamal tím, když jsem jim řekl, že nejenom já jim nebudu platit, já nejsem laciný, a naopak oni budou platit jejich stát mě. Jednou jsem volal do rádia, když jsem slyšel, jak tam vykládá nesmysly, úplně naprosto brutální, jakože a k čemu to těm lidem je, když stejně akorát postřílej nějaký nevinný okolo. A dohnat ho k výkonům a vymlátit z něj ty výkony, teď musím říct někdy doslova vymlátit, protože on se to neříkal, v těch ozbrojených složkách se velmi často lidé bíjí, aspoň když si to tak bylo. Dneska už je být nesmí a já si myslím, že je to škoda. Když si chcete koupit zbraně, tak jakože přijdete do army shopu nebo do obchodu se zbraněma. Dobrý den, 2 kulomety, že? Haha, tak jak to vypadá, půjdeš jako do války? Nedělej si legraci, jako dost možná jo. Můžete u nás mít pušku, můžete mít pušku s tlumičem u nás dokonce. Dokonce. Můžete mít subsonickou munici a neprostřelnou vestu. A koukat noktovizorem. A koukat noktovizorem. A už lasery jsou taky, že jo. Lasery dávno.